Tak a tady si dnes představíme ještě jeden typ, Traxas Slash od známé firmy Traxas, ale je to 4x4, to znamená, teďka už je to čtyřkolka, opět v měřítku 1 ku 10, ale je to Platinum edice. Nemá tedy vysílač, nabíječ, akumulátor, to všechno musíte si dopořídit. Má však regulátor, zase voděodolný, motor Velineon, 3500 kW a samozřejmě voděodolné servo. A veškeré díly jsou hodně festovní. Karoserie, jak vidíte, je nenalakovaná, takže si můžete uživatelsky nalakovat dle svých představ. Krabice je takto vypadá a v podstatě opět na ní najdete to, co je vlastně obsahem toho balení. A v podstatě tak, jak to bylo i u té RTR verze, opět český návod k použití. Přirozeně vevnitř originální návod, spousta polepů, které potom můžete na tu karoserii dát, klíč na kola, náhradní převodová kola a další pastorky náhradní, náhradní domečky, čísla, polepy na karoserii, jako přední maska, zadní maska a prostě nic, co by vám mělo chybět. Pozor na karoserii, protože Lexanová je potom ochranná folie, takže ji lakujete zevnitř a potom na závěr tu folii musíte strhnout. Model vypadá takto. Opět karoserie je přichycena čtyřmi sponkami. Kérování vypadá velice dobře, karoserii teďka sundáme. A podíváme se na útroby. V podstatě plast je opět tvrzený uhlíkem a veškeré ty kardany, všechno je opravdu masivní. Tím, že to je Platinum edice, tak přední domečky jsou duralové, zadní také. Tlumiče jsou plastové, ale olejové a jsou lehce nastavitelné přes závit. Máte duralovou střední kardanovou pohonnou část, ano, a máte právě ten střídavý bezsenzorový Velineon motor a regulátor VXL3S. Ano. Akumulátor potom si tam můžete dát podle specifických podmínek, můžete tam samozřejmě i lipoakumulátory. Motor je lehce nastavitelný, to znamená, pokud rozeberete vlastně tady tu krytou část, tak můžete měnit převody a dosáhnout tak i maximálních rychlostí. Na tom modelu jsou opět, tak jak u toho předešlého modelu, jednak testovní přední nárazník, zadní nárazník a bočnice, které vám umožní v případě bouračky vypružit ten materiál, nebo ten náraz, pardon. Akumulátor se vkládá tady do tohoto pouzdra, to znamená, jste limitovaní vlastně jenom tím prostorem, ale do něho se bez problému šestý článek, sedmý článek nebo dvoučlánek lipol určitě najde. Parohy jsou plastové, ale jsou velmi pevné a mají velmi dobrý skrut, takže si myslím, že při nějaké té havárii by mohly vydržet. Konektory jsou v tomto případě osazeny klasické Traxas konektory, takže ten akumulátor si musíte buď těmi konektory osadit, anebo si to můžete podle mého názoru přepájet třeba na 4 mm kontakty a neměli byste ztratit záruku. Veškerá elektronika, včetně přijímače, je opět voděodolná. I ten motor, celá ta elektronika je v podstatě v plastu zadělená. To znamená, že by neměl problém v podstatě jako jízda v náročném terénu. Spojka samozřejmě se dá ta třecí lehce nastavit. A je to tedy 4WD. Tady bohužel si nemůžeme vyzkoušet, jak ten model funguje, protože k němu ten zbytek nemáme. Nicméně, až ho kolega dodělá a karosery nalakuje, tak potom samozřejmě ten model se také bude projíždět a budou se zkoušet jeho jízdní vlastnosti. Takže to je v podstatě jenom to základní představení. Fotogalerie, ta už je pod článkem. No a technické specifikace jsem si s dovolením vypůjčil přímo z Astra Model, protože tam se dočtete ty nejpřesnější informace. Takže to je pro dnešek vše a potom až u dalšího testu tohoto modelu. A samozřejmě na závěr děkuji společnosti Astra Model za spolupráci.